Co by rozvoj komunitní energetiky znamenal pro české občany, české domácnosti? Tak znamená to možnost podílet se na těch nových změnách, na té nové energetice, být součástí toho výroby nejenom z obnovitelných zdrojů, ale obecně podílet se na tom a tím pádem ušetřit samozřejmě svoje náklady, respektive vyměnit provozní náklady za tu investici, udělat uvědomělou investici a díky tomu potom spořit. A jak by se to promítlo na účtech za elektřinu v českých domácnostích? Tak na té silové stránce je to jasné, samozřejmě co si vyrobím a sám spotřebuji, tak ušetřím a potom je tam ta samozřejmě komplikovaná složka regulované část, ta regulovaná část a to chápu, že je velmi citlivé téma, protože my se snažíme na novou energetiku dívat starýma očima, tím tarifním systémem, který vznikal dávno, dávno zpátky, kdy jsme neměli decentrální výrobu a tam vnímám, že je třeba vést kvalitní diskuzi a je to více politické rozhodnutí, jakým způsobem se mají ty náklady rozprostřít na ty všechny ostatní. No a kde podle vás je ta největší výzva pro komunitní energetiku? Co jí čeká teďko? Tak hlavně, aby bylo vůbec umožněno, aby řekněme na legislativní úrovni byla zakotvena a potom, aby se to mohlo propadnout do těch podzákonných vyhlášek, aby jsme upravili vyhlášku o měření, protože samozřejmě decentrální energetiku, respektive komunitní energetiku, bude třeba měřit průběhovým způsobem. V tom musíme upravit vyhlášku o měření, budeme muset upravit vyhlášku o pravidlech trhu, o připojení, ale to si myslím, že jsou všechno věci, které zvládneme. A jestliže dneska zvládáme 11,5 tisíce megawatt v žádostech o obnovitelné zdroje, tak věřím tomu, že zvládneme i toto.